Co je jedna jedna? Počkej, musíme zavázat. Vy jste vyfouknout. No, udělej to ještě jednou. Co? Nevím, vždycky je to. Přeskočí jedna, druhou máš vepředu. Vysejme to hlu. Chvítáku, počkej, já se obozím. První máš zase vepředu. Vždycky tak, jak jsem čekala, že se víš, jo? Ale já to moc neumím, jako to je pravda, jako, ale... Jo, já to asi natáčím, ale teda dobře, no tak bude video. Nevadí, nevadí, ty foťáky jsou udělaný pro blbce, ale... Nečku. Tak já nefotím tady tímto, já fotím foťákem, víš? Přepni to aky na ten... Proč? Bude lepší, když budete říkat nějaký chytrý věci. Třeba Chrysták řekne něco chytrýho. Nebuď zlej. Chrysták nic chytrýho neřekl. E na druhou rovná se MC na druhou. Ne, počkej, to je blbá. Co jim myslím? Toho zítra složíme, Váša z toho udělá další video. Jo, stejně jako z toho Rainbows, jo? Takže? Který? No to, ne, zvím, to je z toho, z bazena. Vášo, ty se šlama, tyjo, ty to ještě v videu pořád nemáš. Magiku. Tak kapi sám, to musí zachránit. Šup. Tancuj. Mně došel vzduch totiž. To na mě neskáč, jo? Máme i s tím. Jo, až teprve tady to natáčím, ty vole, tak šup, tak znova. Hele, tady to máte. Počkej. Jo. Já myslím, že tahle party vstoupí do dějin. A i pak to zase stříháme jedno video, ty vole. Drevine, koukej do toho, ne na Magika. Růže kvítek stál se dnes. Zemí, nebrzní. Zvrdí se vrstu. Nesíháme, Zemí. Já taky ne. Ježiš, tak pozor. Dneska jste ale moc prostě. Ty vole. Čekaj, čo? Já to nic nevím, já to viděl. No to tam nic nevím. Hele, ale já si nemyslím, jestli to je moc dobrý nápad. Čtyři, aby ti skákal. Kapi, ono fakt se to odrádí, ta prla. Co? To moc skáče. Zvládáš? Jdeme do všem. Do hlava. Do zadu. Do brava. Zvedat nohy. A do strany. Hele, no, Matiku. 3, 4. Jdete moc. Ještě jak sloní. Hej, vole. Vypláznu jazyk zase, ne? Ty vole. Na tohle není moje tělo připravený, ty. Ano. S kým kloním? S mým. Počkej, on to jen chtěl. S mým, prostě. Tak kdo je plát zase? To bude hrozno se uští. Kapi si sažil do koši na prádlo. To počkej, já jsem chlad. Takhle. Se budu červe, počkej,
kapy, kapy. Počkej, takový detaily nemusí. Kapy se točí do rytmu, dívej, kapy mu se bamuta hlava. Stále se takový hovný. Ach jo, já myslím, že tohle soužití bude klapat. Já se taky myslím. Ty si poradí mají při tanci, víš? Samozřejmě, jo. Kapi se odporučí, než do háje, víš? Ale zjistíme, že to vůbec nenatočil. A já natáčí naše prvky. Jdeme. Bacha na sousedy. Kapi jak plácá na tu prdel, ty vole.